V listopadu minulého roku se trhy na náměstí Jiřího z Poděbrad jmenovaly farmářské trhy. Teď nesou označení trhy na Jiřáku. Před necelým měsícem radnice rozhodla, že vlastně trhy si bude provozovat sama. Jde tam hlavně o to, že už v minulosti vlastně radnice jako taková spravovala samotné trhy, ale i investovala do prostoru a chce tedy ty příjmy přímo získávat na radnici, modernizovat a rozšiřovat ten možný sortiment přímo zde na náměstí. Zboží farmářů pochází z českých farem a jeho kvalita je přísně kontrolována. Čerpali jsme prioritně z těch farmářů, kteří už zase prodávali v nějakých jiných lokalitách, ať už v Praze nebo třeba ve středních Čechách, takže zase jsou to prověření farmáři. Sortiment je v podstatě stejný, z 90% zde máme stejné farmáře, na které byli naši občané a ostatní zvyklí. Prodáváme kvalitní kváskové pečivo již pátým rokem. Zákazníci k nám chodí velmi rádi nakupovat. Jednou z novinek letošních trhů na Jiřáku je prodej čerstvě zamražených mořských ryb. Je to v tuhle tu chvíli něco, co zkoušíme, takže uvidíme, jak se to osvědčí, jak budou zákazníci spokojení a podle toho tomu zase přizpůsobíme další prodej. Já tady nakupuju už celá ta léta, co ten trh tady je, a spokojená jsem velice. Jsem jezdil už vlastně na podzim a před Vánoci, a tak jsem to přivítal, že se to znovu otevřelo. Já jsem mimo Pražská, takže se sem dostanu málo kdy, ale kdykoliv jsem v Praze, tak se tady stavuju. Trhy na Jiřáku jsou otevřeny od středy do soboty, ve všední dny od 8 do 18 hodin, v sobotu pak od 8 do 14 hodin, a to po celý rok, alespoň pokud počasí dovolí. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.